Ahojte lidi, zdraví vás Dosám. A dneska tady máme úplně nový díl z Minecraftu, je to 8. díl. V minulém díle jsme si tady postavili... Co to je? What the fuck? Jo, dobrý, to bylo jenom. Máme tady kleště. No, to malý to nemůžeme říct. Tyhle ty mi dej. Ty mi to taky dej. Ty mi to taky dej. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Zajít zpátky dovnitř. Tak, my si tady, já se tady podívám. Jestli zdali tady nemáme někde červené barvy. Máme tady akorát modré. Modrou. A červenou máme taky, paráda. Ale jestli je ta modrá. Ne, to je blok, to nepotřebujeme. Nevím. Uděláme si prostě, obrníme si dvě ovce a dáme jim nakrát. Takže já si to hodím takhle. Takže obrníme třeba tuto. Paráda, tuto. Tak. Vy dvě. A vy dvě. Tak vy dvě. Tak ty. Aha, tak vám to nejde. Okej, okay, nevadí. Tady těm to evidentně nejde. Vůbec nic se neděje. Tak. My tady, já si tady pozbírám toto. To je všechno. Jo, já to tady zasázím. Ještě toto. Tak. A já bych si udělal takovou věc, že bychom si udělali nějakou farmu. A uděláme to tak, jak jsem to dělával. Jo. Dvanáct, to je možná ještě málo. To už je akorát. Takže uděláme to tak, že se půjdeme teďka prvně vyspat, protože už je stejně noc. No tak až za chvilku. A my si počkej, vezmeme si nějaký torčky, máme torčky. Vezmeme si kýbl vody. Ale no, už můžeme spát, dobrý. Tak se vyspíme. Tak, máme tady, dáme si ještě jeden kýbl. Tak, aby jsme měli dva kýblíky. A vezmeme si, uděláme si, prvně toto. A teď toto. Ještě jednu cedulu potřebujeme, tak budeme mít prostě, budeme mít o jednu cedulu víc, no. To vůbec nevadí. Tak. Uděláme si takovou věc, co jsem dělal vždycky. Jo, aha. Ale já jsem zapomněl, že já ještě potřebuju nějaký cedule. Tak. Když to stačí. Takže tady se vezmeme si tu vodu s sebou. Tak, uděláme si tady. Jo. Tak. Uděláme si to tady takhle dolů. Tak, to tady začneme trochu těžit. Vytěžíme to tady. Tady
dáme třeba takhle torčku, ať tady není zase taková úplná tma. Potom, protože nahoře bude voda vlastně. Co, jak moc hluboký to chceme ještě. Našli jsme uhlí, paráda. Železo jsme našli, taky dobrý. To se hodí, no. Teď to tady musím zadělat, že se mi to tady nebude takhle líbit. Tak, to jsem nemusel tam dávat, ale nevadí. Tak si to znovu vykopem. Uděláme to ještě tak o 3 patra nižší. Já nechci totiž, aby jsme, kdyby jsme náhodou kopali, prostě to pořádně rozšiřovali, tak aby jsme se dostali na povrch, jo. A uděláme to tady tímhle směrem, takhle. Jo, tady uděláme takhle takovou místnostku malou, takhle to tady vykopem. Uděláme nekonečný zdroj vody, semka hodíme tady, tady, tady a tady. Tady jedna. Druhá, paráda. Tady hodíme takhle torčku. Tam taky hodíme torčku třeba. Takže tady takhle budeme přistávat. A takhle bych si udělal místnost. Tady si uděláme takhle místnost vlastně. A tady budeme... Tady budeme mít farmu. Já doufám, že i na něco jiného, než jenom na obilí, třeba brambory a tak. Takže to musíme pozabět pár skeletonů. Jo, ještě o jedno. Tak. Tak, ať je to souměrné, tak. Tak. Tady si postavíme farmičku. A já si teďka ještě musím udělat cestu nahoru. Takže cesta nahoru bude... Třeba tady. Dáme semka samozřejmě torčku. Tady není zase taky tma jak v prdeli. Tady. To, hello. Aha, to nejde. Jo, tak, ale jsem nahoru. Tak. Vylezl jsem to takhle nahoru. Ještě furt nic, jo. Tady dáme další torčku, že tady není úplná tma prostě, jo. Tyjo, našel jsem lidi, jenom je dva časáky doma. O Minecraftu ne. Našel jsem, dobrý. Našel jsem, teď jak se to jmenuje? Skore a ABCčko. Jo. Tak se to jmenuje. Tak. Tady, jo, tady nahoru jsem chtěl dát vodu. Vlastně vezmu takhle ty bakety s sebou. Do. Přesně to jsem chtěl. Přesně jsem chtěl spadnout dolů, ty vole. Tak, dobré. Uděláme si... Vezmeme si nějaký dřevo, máme tady doufám nějaký dřevo ještě, že jo? Jo, dost dřeva tady máme. Takže si vezmeme, uděláme si... toto. Já jsem teďka úplně asi mentál, protože já vlastně něco dělám. Oh, boy.
bože. Tohle se dělá takhle. Ne. To je přesně naopak. Paráda. A uděláme si... Počkat. Stačí. Jo, pohoda. A střechu si uděláme. Budeme tak projektantí teďka. Takže my semka do těch rohů. Tak semka dáme toto. Tak, tak, tak. Tady prostě nic nebude, tady... tady dáme toto. Takhle, takhle, takhle. Toto necháme tak, jak to je prostě. Tak. Teďka si tady dáme... toto. Tak si dáme... Jo, Blbě, protože to takhle nebude fungovat. My tady musíme dát totiž shooter. Tady musíme dát jakože blok. Tak. A teďka z toho bloku. Tak. Tak. Tak, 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 toto hodíme do háje a uděláme si, ne. Jo. Tak. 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 I've got it. Nice. Tak máme to hotové. Jako ten vzhled venku, to je čistě na vás. To si můžete udělat, jak chcete prostě. Jo, to si můžete udělat úplně, jak chcete vy. A... Já si vezmu ještě nějaký... Máme tady, máme dřevo. Tady máme dřevo, paráda. Uděláme si toto. Tak. Tak, naházíme to semka, protože teď prostě nepotřebujeme tady takový pičoviny, ale jsem se to nejdůležitější. Tady voce, co znamená toto. Tady vyházíme, ne, to potřebuji zrovna. No, ne, jedno to už tady můžu nechat. Tady tady nějaký čestce. Co tady semena někde? Nejsou, tak to nevadí. Žerem se. To je zbytečně moc, toto si dáme první. Tak. Tak a vezmeme si, musím si vzít motičku. Hlavně motičku a hlínu si musíme vzít. Tady máme dost hlíny. A motičku si prostě uděláme, to je fuk. Přesně. Zase noc. To nějak letí, ne? Ten čas tady teďka. Takže máme motičku. A vydáme se tady dolů. Tak.
A uděláme to tak, že to zvedneme ještě. To zvedneme prostě ten strop. Ať je to vyšší. Protože mít nízký strop je fakt na hovno. A zvlášť, když tady budeme dělat, budeme dávat. No to zvednu ještě o jeden. Protože já si semka chci dát, aby jsme nebouchali. Aby jsme nebouchali hlavou o strop. Tak já si semka chci dát. Teda, aby jsme nebouchali hlavou o strop, protože já si semka chci dát ty. No hned vidíte prostě. Tady, jakmile vejdem, tak se tady mrdnem o strop. Tak. A já tady už začnu. Musíme to udělat tak, aby nám to nějak vycházelo. Takže aby jsme šetřili místem, tak no to jsem tady mohl nechat. Ale toto už bude v hajzlu. Prostě jo. Toto, takhle se tady udělá delší. Tak, tady nechceme, aby nám to voda tekla někam do háje. Tady si prostě vezmu tu vodu, dáme si semka. By nám mělo být už, snad. Ty vole. Tak. To by nám mělo tady takhle vyjít. Se omlouvám. Začal zvonit telefon. A uděláme to tak, že já jsem si to sakra nevzal. Já jsem si to zapomněl. Bože, kde to je teďka? Ne. Tady, dobrý. Ještě počkat. Jo, tady. Tak. Tady se to takhle prodlouží, teda jakože zvětší, to je to správný slovo. A hned vám řeknu, jak to máme tady vymyšlený, jak to vlastně bude vypadat. To vám ukážu za chviličku. Nebo jako za chvilku to uvidíte, no, jak to mám vymyšlené, jak to prostě chci mít udělaný. Co lidi, jak se máte, jak se těšíte na dnešní večer? Budete hrát nebo budete mít nějakou speciální oslavu, party, nějakou akcičku s rodičema nebo bez rodičů nebo... Já už to ani nějak neslavím. Mně už to ani jakože nějak nepřijde. Druhou stranu. Děláme to tak, aby nám ta voda zbytečně moc netekla. Takže. Tak. Aby se nám zbytečně nějak moc neroztíkala. Tak. Tak. Paráda. A teď uděláme to, co tady mám vymyšlený, ještě se to tady musí trošičku osvětlit, protože tady je málo světla. Takže to se udělá takto. Uděláme to tady, tak. A vlastně by to tady všude vypadalo jako... Paráda. Přesně takhle jsem to vymýšlel. Jo, a pak to vlastně bude ještě pokračovat, protože ta voda sahá, nevím, 4 bloky nebo kolik.
Napište mi to dolů znovu, vlast to nepamatuju, jsem na to zapomněl. Já jsem to úplně zapomněl, jo, jak mi to sahá ta voda. Jsem to, když tak prosím, napište dolů do komentářů. Jinak tento díl by měl být absolutně bez lagů. Konečně. Nevím, co to bylo s tím Minecraftem předtím. Ale teď už pohodička, ne? Teď už myslím, že pohodička bez lagů už není na co nadávat. Jo, tak nám to krásně vyšlo. Ale já si to udělám ještě o... takhle... delší, o šest na každý straně to udělám prostě delší. Takže o 12, to nám, ještě nám zbydou semínka. To bych chtěl udělat ještě, no to je jedno, prostě bude to větší jak nahoře, to je hlavní. A budeme prostě mít takovou podzemní farmu, to jo, budeme se tady schovávat, jak kdybychom tady pěstovali marihuanu. Tak, tady. Tak. Vezmeme si vodu, si tady takhle naberem, jedna, druhá. Tak. A dáme si tady toto, tady si to takhle osvětlíme, protože ono, když je málo světla, tak se stane to, co jste tamhle právě viděli na druhé straně před chvilkou, že když je málo světla, tak prostě je to v háji. A vaše vlastně, o co se snažíte pak, tak ono to zmizí. A tady dám ještě radši tady takhle světlo, ať je to tady přesvětlený. Ono to má radši víc světla než míň, jo. Tak. Jak dlouho? A kolik je teda? 11:30, chvilku oběd, no. Takže já tady vylezu nahoru. Hodím si ty věci, si hodím do toho, do čestky si to naházíme všechno. Co tady ten strom, ty vole? Znáš, že zničím ten strom? A asi bych to pro dnešek ukončil. A potřebujeme sekeru. Máme někde sekeru? Sekero. Nemáme sekeru, jestli uděláme sekeru. Máme tady ještě někde ty pičoviny, že jo? Tam bych nedělal zbytečně další. Tak. Jo, a musíme se nějak samozřejmě dostat, že jo? Na tu střechu, tože si vezmeme. Jo. A to si vezmu. Tak. Vole, jedno dřevo, ne, tady. Nebo kolik toho dřevo? Jo, jedno dřevo. Prostě zajímavé, no. Tak. Ještě toto se mi tady nelíbí. To je takové zvláštní toto. Tak. A toto je co, jako? Skočíme si tady na to. Ty vole. Třeba se tady prostě všechno zničilo, protože to je prostě něco hnusného. No, to mělo být všechno. Celý strom by měl být jinak potěžen. O, zničený. No, uvidíme, jestli to prostě celý opadá. Jo, opadá to. Nic tam není už. Dobré. Tak jo, lidi. To by bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like. Sdílejte, komentujte a uvidíme se společně u dalšího videa. Tak se mějte.
Užijte si Silvestra a čus.